Ahoj, já jsem Eliška a pomáhám cizincům učit se česky. A dneska se s váma chci podívat na 3 slovíčka, která existují v angličtině, která se běžně a často používají v angličtině, ale když je chceme přeložit do češtiny, tak to ne vždycky dobře funguje. A pro mě je to zase další důkaz toho, že každý jazyk vidí svět kolem nás trošku jinak a že ne vždycky můžeme slovíčka nebo fráze nebo výrazy překládat do slova. První slovo je slovíčko busy. Moji klienti se mě často ptají: Eliško, jak se řekne česky I am busy? Když se podíváme do slovníku, tak najdeme překlad zaměstnaný nebo zaneprázdněný. To je mimochodem strašné slovo. Zaneprázdněný. Zaneprázdněný. A proto často slyším věty jako: Eliško, dneska nemůžu mít lekci, jsem zaneprázdněná. Nebo Eliško, dneska jsem moc zaneprázdněný. Ale bohužel v češtině to takhle moc neříkáme. V každodenní komunikaci s kamarády, s kolegy, s rodinou říkáme spíš mám toho moc nebo mám toho hodně. Doslova říkáme I have a lot of it. Mám toho hodně. Mám toho moc. A můžete taky říct třeba mám hodně práce. Mám spoustu práce. Další slovíčko je slovo helpful. Když se podíváme do slovníku, tak najdeme překlad nápomocný, užitečný a ochotný. A tady je moc důležité vědět, kdy který překlad můžeme použít. V jaké situaci, v jakém kontextu je můžeme použít. Pokud chcete třeba říct, že nějaké moje video bylo helpful, tak potom můžete říct: Eliško, tohle video bylo skvělé, moc mi pomohlo. Tohle video mi pomohlo. A můžete taky říct: tohle video bylo užitečné. Nebo tohle video je užitečné. To stejné můžete říct, když mluvíte třeba o nějaké knize, webové stránce, nebo podcastu, nebo lekci. Takže například ten nový podcast pro studenty češtiny je skvělý. Moc mi pomáhá. Moc mi pomáhá je užitečný. Ten nový podcast mi pomáhá. Ten nový podcast je užitečný. A nebo třeba začala jsem chodit na lekce jógy a moc mi to pomáhá. Už mě nebolí záda. Ty lekce jógy nebo ta lekce jógy mi pomáhá. Už mě nebolí záda. Pokud mluvíte o člověku, tak potom je dobré použít slovo ochotný, ochotná. Takže například pokud jdete na úřad a potřebujete si vyřídit řidičský průkaz a je tam nějaká paní, která je milá, všechno vám vysvětlí, se vším vám pomůže, tak potom můžete říct: ta paní byla moc milá, byla moc ochotná. Ta paní na úřadě byla moc ochotná. Nebo paní doktorka byla ochotná. Všechno mi ukázala a všechno mi vysvětlila. Paní doktorka byla ochotná. Nebo třeba pán v lékárně byl ochotný a pomohl mi vybrat vitamíny. Pán v lékárně byl ochotný. A pokud chcete hned na místě poděkovat, tak můžete říct: děkuju za ochotu. Děkuju za ochotu anebo děkuju za pomoc. Můžete taky říct: jste moc hodná, děkuju za ochotu. A nebo jste moc hodný, děkuju za pomoc. A poslední slovíčko je slovo hiking nebo to hike. Tuhle otázku dostávám pravidelně: Eliško, jak se řekne česky hiking? A já vždycky říkám: já nevím. Tohle slovo podle mě v češtině prostě neexistuje. A ještě mě teď k tomu napadlo, že mladší lidé, možná třeba moje generace, taky někdy prostě používá to anglické slovo, ale trošku ho změní, dá mu českou formu a říkáme prostě hajkovat. Takže třeba rád hajkuju, ráda hajkuju. Nebo o víkendu jedeme hajkovat. O víkendu jedeme hajkovat do Rakouska. A nebo o víkendu jsme byli hajkovat. O víkendu jsme byli v Rakousku a hajkovali jsme.
Vím, že to není pro každého a že možná starší lidé si říkají Ježišmarja, chudák čeština, ale mladší lidé to tak občas používají, protože to je jednodušší. Ale protože Češi jsou hodně aktivní národ a rádi tráví čas v přírodě, rádi chodí ven, tak jsem si pro vás připravila několik výrazů nebo slov nebo frází, které můžete použít místo toho. To, co vidíte tady na těch fotkách, tomu říkáme pěší turistika nebo horská, vysokohorská turistika. Takže pokud například hledáte nějaké tipy na trasy, nebo pokud hledáte nějaký zájezd na internetu, tak je dobré použít to slovní spojení pěší turistika. A nebo vysokohorská turistika, pokud chcete jít opravdu vysoko do hor. Když mluvíte s kamarády v běžné hovorové řeči, tak můžete říct rád chodím po horách nebo ráda chodím po horách. Můžete taky říct rád nebo ráda chodím na túry. Rád nebo ráda chodím na túry do hor. Slovo túra označuje nějakou fyzicky náročnou aktivitu. Když říkáme jdu na túru do hor, tak většinou jdeme několik hodin. Někdy jdeme i několik dní nebo dokonce týdnů. A na túru většinou potřebujeme speciální vybavení. Potřebujeme dobrý batoh, krosnu, potřebujeme dobré boty, pohorky a potřebujeme nepromokavé oblečení. Oblečení, které nás chrání proti dešti. Takže třeba nepromokavou bundu. A já mimochodem pěší turistiku a hory miluju. Moc ráda chodím po horách, moc ráda chodím na túry do hor. A před několika lety jsem o tom natočila vlog tady na ten kanál, takže vám někam sem nahoru dám link a můžete se podívat na to, jak jsem chodila po horách v Mexiku. Pokud je aktivita méně náročná, tak můžete použít slovní spojení pěší výlet anebo prostě výlet. Pěší znamená, že nejedete autem nebo autobusem, ale že jdete pěšky. Takže můžete říct třeba ráda chodím na výlety. Nebo rád chodím na výlety. A tenhle víkend jdeme na výlet. O víkendu jdeme na výlet. Jak vidíte na té fotce, tak výlet většinou není tak fyzicky náročný jako túra. Často není v horách, ale je třeba někde v údolí, nebo v lese, nebo u řeky. A můžete si na něj často vzít třeba jenom džíny, tenisky a malý batoh. Takže ještě jednou, mám toho hodně, mám toho moc, nebo mám hodně práce. Užitečný podcast. Ten podcast mi pomáhá. Ochotná paní nebo ochotný pán. Ochotný člověk. A nakonec pěší turistika. Chodit na túry, chodit po horách, anebo chodit na výlety. A co vy? Znáte nějaká slovíčka, která existují ve vašem rodném jazyce, ale špatně se překládají do češtiny? A nebo dokonce v češtině vůbec neexistují? Pokud jo, tak mi to napište do komentářů. Budu se na to těšit. To je všechno, zatím se mějte. Ahoj.